Vítám vás u závěrečné části našeho kurzu, který se jmenuje Levitace. Dnes oddělíme modelku od pozadí, dáme tam jiné pozadí, dáme tam přechod a fotografii doostříme. Jdeme tedy na to. První, co uděláme, že zduplikujeme původní vrstvu Ctrl+J a zduplikovala se nám původní vrstva. Teďka pomocí kouzelné hůlky kliknu do bílého prostoru. Kouzelná hůlka je takový nejjednodušší nástroj, existuje mnohem víc způsobů, které popisuji potom na DVDčku. Takže vidíte, že se vybralo všechno, kromě modelky, opět výběr, invertovat a tento obličej, nebo tato část obličeje, to se zbavíme později. Takže vezmeme si rychlou masku a štětcem a bílou barvu, samozřejmě tvrdý štětec, budu malovat tam, kde má modelka tvář. Takže tady ještě hůlka nepracovala moc dobře. A teď je vlastně pomocná červená všude kolem, tam, kde potřebujeme. Vypnu tedy rychlou masku a vložím do této vrstvy také masku. Takže tímto způsobem klikám na masku a vidíte, že modelka už je bez pozadí. Teď si vytvořím přechod. Vezmu nástroj výběr a kousek pod botou bude vybraný tento obdélník. Do nové vrstvy ho vyplním přechodem. Chci přechod, který bude od světle šedé. Zde jsem si připravil přechod, který přichází od světle šedé, která má hodnotu 200, 200, 200. Na RGB je to vlastně neutrální šedá. A tady bude bílá. Takže naťukám všechny hodnoty cmyku na 0 a bílá je tam. Ještě musím zkontrolovat, aby to byl lineární přechod, ne kruhový, a jednoduše táhnu od spoda nahoru. Vidíte, že se to obrátilo, že vlastně díky tomu, že je aktivovaný reverse, tak vlastně ten přechod funguje obráceně, protože měl by fungovat tak, že odkud táhnu, tak tam bude tato barva a kam táhnu, tak tam bude tahle barva. Vypnu tady reverse a udělám to znovu. Tak, teďka už to je správně. Odznačím a vytvořím si druhý čtverec, nebo v tomto případě to bude skoro obdélník. Zde do nové vrstvy udělám to samé. Tak. Stín přemístím přímo na to. Už se nám trošku ztrácí, možná by mohlo mít vyšší krytí. A umístím všechny tyto vrstvy do složky montáže. Ctrl+G. Nyní si fotografie doostříme. Označím všechny vrstvy a pomocí nástroje Ctrl, Alt, Shift a E si sloučím všechny viditelné do jedné vrstvy. Na doostřování existuje spousta způsobů, ale zde si budeme ukazovat pouze ten nejzákladnější. Tady je doostřit. Na samotném DVDčku potom předvádím způsoby, jak selektivně doostřovat oči, části oblečení a další věci, protože když přeostříte, tak zase fotografie zrní. Proto je lepší doostřovat
v mnoha vrstvách. Tak, když vypnu, tak vidíte, že znát, že se fotografie doostřila. Tím jsme tedy hotovi, já vám děkuji za pozornost a doufám, že se uvidíme u DVDčka Tajné techniky fashion postprodukce.